To je tank, ty vole. Asi jo. Hrozný. Max. Max. On se převrátil. Já ho tam nevidím, ale jo, vidím. A jo. Nechceš vypnout to MSPčko? Asi ho vypni, hele, to je důležitý. Chápeš to? A kde máš to tak zauda? Zase komandér, ne? Nice. Bokem. No, dostal jednoho pancerstreka dopředu. Dělám na hajzlu. Tak to hupsne. Může tu být druhý, slyším tu motor. To tam bude dvou tanků. Druhý, to je druhý, to není ten samej. Jedu. Vybíjí asi o nás. Pojďte, Marku. Jeď pryč. No, a tak jsme... Marku, hazi to tam! Házím, na cestě. Je mrtvej i ten magneťák, zabil jsem oba. Let's go. Puma vlevo. Mám točit nebo ne? Říkej si. Mám někam jet nebo ne? Je tu house, před náma je Shrek. Nevadí ti ty poslední keře? Hit. Ty pičo, dingla. Jsem dead. Tak ti to vracím. Už jsou piči, jsem mrtvý. Je piči a pojď. Tak jak jedeš. Jedu na kokota tam jedu. Dostal pecku, vybuch. Mistr? Ty vole, ty jsi ho asi dal. Nice. Jak moc vlevo? Jo, vybouchla. Kokot, na 10. hodině, za stromem. To kurva je. Pro mě to je tank, který má vyřazený motor. Hit? Aha, to bylo. Jíbe se tam, vidíš ho? Kurva, strom do piči. Měli byste být, máte úplně super pozici. Máme. Dobrý, dali jste mu. Vidíš ho, Šmejda? On je za balíkem. Trochu já ti dám Marku, jestli chceš. Dobrý. Miss. Aha, tak je za balíkem. A Daimler vás engageuje, takže ho musíte... Dva mě. Ne, zatím jeden, já to druhýho nevidím. Netrefil mě, vidím Firefly, stůj. Hele, zajebí Firefly v klidu. Daimlera nějak pořeším. Už střílíte po mně? No to nestřílíte po mně. Daimlera, mě Marky v tom. Kurva, fix, házím ti je. Pač, já nevidím nic. Firefly full down? Ne. Marka na Daimlerovi. Jo, Firefly je down. Dej mu. Nebudu natáčet ani. Amorek? Jo? Je na Marce. Kouká sem. Střílí sem. Covej. Smoke. Smokuju. Ano! Dobré, a otočím. Otoč se a jdu dopředu. Myslíš? Jo, jakože ne dopředu k němu. No, dobré, nice. A jdi, jdu se. Ty vole, to měl lakšot za skurva. Stoj. Ok, dělou pravou. Oni měli mysli v prdeli tu. Je hotový? Ještě zkusím bejt. Je tam furt? Furt. Je tam furt magán. Pičo, ale když do mě nebudeš střílet, tak to bude cool. Ví?
uvidíš přes ten, uvidíš, hele, uvidíš tady jak stojím, tak uvidíš přes křoví, uvidíš přes zdi. Nezlomím, dopředu, musíš dopředu. Nemá depresi. Ještě, dobré, stoj. To co markuju, to je spodek toho tanku, jo? Do stromu. Jo. Pryč, Marku. Pryč. Hitnul jsem ho? Řekni mi, jestli ho hitnul. No, dej. Jo, je down, super. Ty vole. Super. Sorry, že jsem dělal ten smoke, já jsem ho distraktnul trošku, nevěděl. Jasný. Jo, ale střílel do smoku pak, ty vole, to jsi udělal dobře. Jo, nice. Něčo? Panzer 4? Jo. Stojím. Vidíš? Dobrej, jo, super. Nice. Vidím. Hit. Dopředu, nezlomím. A nebo stůj. Povedz si rychlo. Je v piči. Yes, ty vole, to je bůh, ten nobrej, kurva. To je vole bůh. Regulérní bůh. Můžem se jet podívat ještě takhle, jakoby dál, že ona to projela někam. Vidíš ho? Ne. Stojí na marce. Kurva. Ne, hýbe se dopředu. Za ty bude, ty jsi ho zasál, to uděláš jako. Trefil si to MSPčko. Munice, je v piči úplně. Střelím, jo? Ty si ho vidíš pomoci. Ty vole, zásah. Vidíš ho nebo posunou? Hej, dobře ty, mírně doprava, můžeš nebo to nejde? Zkusím ještě. Mikro doprava. Aha, tak vracej. Mikro doleva zas. Ty vole, my střílíme. Já nevím, kam ho hituju zhruba. Jo, hituješ ho dobře. Pojď na řidiče, prosím tě. Musíme to posunout asi. Dobře, stůj. Mě potřebuješ mírně doprava, mě když mu střílíš stejný modul, podle mě se obávám. Stůj. Stavím, nejbejš se. Hit? Počkej. Asi jo, asi mu hodí munice. Dingle, musíš jít nižší. Jo, hodí, vyřídil to. Dobrý, stačí, stop, jedeme pryč. Tam jdej na repairu, vole. Že ty jsi na špatný hodině. Netrefím. Vidíš ho? Nevím, popojď. Nebo co by? Co udělá, já vůbec nevím. Tady je. Před náma je. Ty vole, ty jsi mi otočil, dobré, nevadí. Teď mi to řekni. Dobré, netrefím. Dobré, otoč. Je vyřazený možná? Jeď. No, tím se nejsem jistý. On je v piči, jeď. Ale je někde před mnou před komandra. Dostal hit? Po něm si trefil. Jo. To byl asi skvělý. Wait. Dobrý, he's down. Dej mu. Lama. Co ho tam trolil? To byl komandér? Ne, to byl tank? Aha! Nevidím. Pak, tamhle někde pak. Vidíš ho? Nebo tank to je? Je to štuk. Jede to dozadu, nevím proč, kurva. Stoj! Nemůžu, nechci zastavit, hajzl. Jsme v hajzlu s motorem, že? Můžeš tím střílet? Musíme zasmoukovat, to nevydržíme moc. Vidím pumu, máme ji na 10. hodině. Počkáš si na ní, jede na nás, teď bys jí mohl dát. Dostal hit. A poprci mi se to nelíbí, já mám takový nemalý pocit, že vidím ten štuk. Puma dostala další hit. Doděláš ji nebo mám? Zkusím, stoj ještě. Pojď, máš poslední šanc. Dobrý hit. Je v piči. Toč. A jak moc je v prdeli, já si pojedu blízko svědně. Je v piči, hoří. Jo? Myslím si, že jde nahoru na kopec. Je v piči možná?
Musíme to mít potvrzení. Motor v piči, jenom motor v piči. A zaším, že to je v piči. Piča, dinknu, vole, já nemůžu střet dolů, tam je ten plot spíčený. Zkusím tohle. Amo. Točím to, Panther do piči. Točím na beam, nevím. Co to je retardo? What the fuck? Haló? Hoří, ale my hoříme taky. Uhažte nás. Já jsem ji vyřadil, ale my máme v piči motor a to hoří. Pojď do komandra. Jdu. Málo, ty píčo, a už je málo. Markuju. Větší trošku. Víc nahoru. Do piči. Doleva. Dobrá, ale dobrá. Možná maličko nahoru. Chci vystřelit, když tak, ale se kur... Že mno, něco. Hit? Doleva? Ne, nebyl hit? Že ne. Je vlevo, jo, je vlevo, je vza. Dobré. Ještě tady ten trek. Dívej, he. Vyšší trošku. Co si děláš, prděl? Pas dostal? Jeď to bokem, hele. Pičo hit, to je frajer. Znajím se, nejde nic. Tak pojď ven, přehodíme to, pojď. Maličko doleva. Já nejde, je vlevo, jo? Asi já. Já tež vždyči, pojď přehodíme to. Krásný hit. Aaaaaa! Pičo, ten! Oh no! Vlad to přežil. To jsou hečka, ale já střebu hečka. Jo. Na 12 hodině. Ty pičo, jsem dead. Přesně. Vy, stoj, nestartuj. Amore, jak je v piči.